Přišel jsem, viděl jsem, ale zblbnul jsem. Zkušený advokát? Vy jste Zmok, Josef Zmok, kdo Zmok? Já jsem Zmok, Josef Zmok. Který vyřeší... Mám zde důkazy jeho nevěry, prosím. Opravdu každý problém. 7 let jsem u vás sloužil a ještě jsem se nespletl. Ducháček to zařídí. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.